Ano. A jdu zdokumentovat Peťánka, jak tu bojuje. S obří kohádou. Díva, že ti zajímá. To bude nejde, ha? A furt nic? To je gunové. A furt nic? To je guna. Vatatatein. Ty buzerante! To... Možné. No, sakra. Jdeme na dvě straně, třeba to půjde už. Ty vole, spíš skácíš ten strom, vole, tím. Jsi tak na lámu. Neříkej víš co. To už nejde. No to si dost... No to si hrozný slabo. Ano, tak tohle je naše nové stanoviště. Ne, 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 tak se to tady nemenuje, ale smutný je, že já nevím, jak se to tady jmenuje. Takže s tím až zítra. A nebo na mapě. Ona krásná příroda. Jsem si vymyslel. Smrdím tu hovna. Ano, jedna limuzína. Zaprasená jako hovado. Druhá limuzína. On měl auta u nás držel. Nedělejte ještě oheň. Kolik? Vole. Když nemáš nic na pistole. Vy tady na mě fekáli. Zhůří jak nic. No. Chlapci se činí. Nedělejte oheň, ani fakt ne. Ty pitle. To je to krásný, vole. Tak mě nedělej oheň. Ty tady budeme do půlnoci, tak bychom se dělali. Jáš ty pičo. Tam mám auto, ty debile, vole. Že by to chytlo. Ne, mě chytá kakání, vole. Se jdu vyklopit. Nebo to nedám. Jdej tady za gorku. Jdej to tam, běž, vole. Hej, kde jsou pízeláky? Musím hodit hovno. Blbec, ty. Tak jo. Vypni to. Tak jo.